a jdem na něj. Tak dlouho rostu. Sumě zde dolů. No, až se budeš hlubit, můžeš přemýšlet nad tím hajzlem. Radši ten hajzl zavřeš, kdyby to spadlo, aby se ti neutopil. Ty vole, to je rychlost. Teď se hodí rychleji než běgem. Ty čo, tupáš letkom. No, proto jsem si koupil mahčí. A je posun tu lid. No musíme kvůli holkám, teď přijou holky, tak... Ale... Můj sumář! A počkej, Jardo, počkej chvilku. To bylo úplně plný, Jiří, už. To už bylo úplně... To je v pohodě, já to tady dám sem. OK, my to pak prohodíme. Tohle, prosím tě, tady je potřeba. Tohle to se, tady se někdo dělá fakt prdel. No a ponožky! Jako tohle to tady, jako tady, teď David se nemá do čeho usít. A nadával mi, tohle to jsou ručníky, které jsou tady, jestli jsou vyprat. Počkej, jako my jsme právě ručníky minulej týden, jo, a to je za tenhle týden. To je, každý, já si beru čistý ručník každý den, víš co? Každý den si bere čistý ručník, jo? Já musím mít každý den čistý ručník. To si děláš prdel. Já mám svých pět. A on svých sedm. Jako z domova máte přivezených pět ručníků. Jo, pojďte podívat. Tak jestli máte svoje, ale tohle to tady jsou místní ručníky. Tady bylo osm místních ručníků. Tak je potřeba je vyprat a složit je do skříně, aby když přijde, aby měl co na sebe. Já střídám svoje ručníky. Jasný, já tady mám své, tady ty dva velký, ty tady jsou, ale jinak já si beru každý den nový, víš co, já musím každý den nový. To si ber, co chceš, jestli máš svoje jako střed. No jasně no. Máme tři svoje. Ty vole, jde, maminka mě vybavila, nebojte. Nebylo 8 ročníků místní. Jo. Čím to je rychlo holení. To je taky brutálek, vej kam to. Já to vůbec nechápu, jako vůbec, vole. Já to vůbec nevím. Vůbec nemáme šajnu a tady to vypadá, že tam hodně dlouho. Tak já myslím, že mi upadne hlava, ty vole. No, to je jako vůbec nechápu. No, ale podíš to až čistá jako tady, že jo? Vůbec nevím, vůbec! Jen tomu nevěřil, když mi to David řekl. Ale kde je Jarda, neviděl jsi Jardu? Sumeček zmizel! To není Jarda. To je nějaká buznička tady to. Pereme, Jardovo špinavý hadry. Pohaď natočit náš kér tady. To je bordel, tupí ho. To je můj bordel. Takže je sobota, víš co. Pod postarače koukat nebudem, tam mám naházený piva. Šárc, natoč moje! Jdu vám přiblížit ty sračky teda. Pičo, hokejka mi spadla. Jde na hokejku, tady byla hokejka. Není. Hej, kde mám hokejku? Ty jsi mi spálil hokejku, ty vole. Míra tady není. Naše TV. Viděl běžet hokej, já vám opustím. Tuesday, December 2nd at 1 and 7 p.m. and Wednesday, December 3rd at 9 a.m. at the Edmonton Convention Center on 76th Avenue. Seating is limited, so make your plans now to arrive early. My name is Box. Koukne mi, co dávaj. Nedávaj nic. Musí někde běžet ten HL už. Tady je! Philadelphia, Toronto. Tady bych vám ukázal, ale nemůžu, tady mám dárky. Takže vemu Jardovo. Prozradíme Jardovo. Ah.
Tak to bude asi konec. Už mě to nebaví. Už to vypni, sumeci gidové. Čau. Čau.